Když se mě někdo zeptá, co mě na té cestě k úspěchu vedlo nebo něco, tak já bych řekla, že to je odpovědnost. Odpovědnost k rodině, k lidem okolo mě i k té firmě. A ve své podstatě ten úspěch je vedlejší produkt té mé odpovědnosti a tím vlastně urputnosti, abych docílila toho, čeho je třeba. Ale je to odpovědnost, není to nic jiného.